bílá čokoláda pro osamělce. Homere, vím, že tady jste. Po pečlivém zvážení všech faktů, stop a důkazů mohu říct, kdo zcizil obraz poetky. Slečna Metisnova. Vaše akcie poklesly. Potřebovala jste peníze na ty komáry vaší přítelkyně. Ten obraz byl v našem sejfu, dokud nebyl řádně vydražen. Berncovi jednoduše stačilo postavit budovu, která vyhlížela úplně stejně jako ta vaše. Obraz tak nikdy neopustil sejf. Berns ho mohl ukradnout, kdy se mu zachtěl. Teď? Ano, pane. Ha, můj obraz! Ten obraz byl první věcí, kterou jsme měli s tátou společnou. Nesnesla jsem pomyšlení, že o něj přijde. Jednoduše jsem tu malbu vyměnila za plátěnou tašku ještě dřív, než šla vůbec do dražby.